Dobrý den, ukažme si, jak pomocí aplikace Mergado vyhledat položky zboží, které mají prázdnou hodnotu některého z elementů. Pro názornost si ukážeme vše na příkladu, kdy budeme hledat položky zboží, které mají prázdný textový popis, neboli prázdnou hodnotu elementu description. Vyberme element, v našem případě description, je roven prázdné hodnotě a vyhledáme. Vidíte, že bylo vypsáno pouze zboží, které description neuvádí. V některých případech může být element uveden, ale mezi špičatými závorkami bude prázdná hodnota, nebude tam nic uvedeno. Tento výběr je drobný. V případě e-shopu, které mají tisíce položek, zde můžeme mít stovky produktů, které si můžeme uložit, tento výběr, a následně ho zpracovat pomocí pravidel. Obdobně můžeme postupovat i v případě dalších elementů.